Nebo ne, ne. Takže vás zdravím lidi u hry You On. Hru rozehrajem dva, a to já a... Ty jak zamkle. Ne, počkej, tak... No tak, dobrý, nic. Je to... Psycho. Hra Psycho. Hodně to, je vlastně, to je vlastně podle toho filmu, podle jakého je to filmu? Podle filmu Kruh. You On. Kruh? Ne, to je hovno, Kruh je z té televize. Nevím, ale bylo to ve Scary Movie 4. No, ježišmaru, zase mě to běží od znova, no, když seš moc dlouho v menu, tak zase tam běží. Právě. Oh my god. No nic, tak začnem, ale nejenší problém, nevíme, jak se otáčet do stran. Zjistíme. No. Tak teď já, ale ne. Jo, jo. Takže ahoj lidi, já vás vítám u... No, videa prostě ze hry You On. Hned to dva, jenom já budu nahrát chvilku, chci si dohrát celý, protože to se nedá ani, když se umřel. Hrajem to s... Mnou? No, no. No, tak dobrý, tak. No, nic. Takže si vytvoříme nový chat. Malé, já budu hrát za holku. Ne. Libra. Škorpio, hej, tak dobrý jméno. Já právě taky mám Škorpio. Malé Zodiak Škorpio. Yes. Já mám Škorpia. Epizod 1. Kolik je tam epizod? Podle mě 6, jak to vypadá. Takže začnem znova. Takže dneska dáme jenom první kapitolu, dneska budu dál. Psycho na začátku, ten pes dýchá jak zhulené, jakože. Takže já si dám jméno... No. Leo. Ne, to je trapný. To jsem měl, včera. Já jsem tohle nehrál, já jsem ani jednou neviděl žádný leknutí, protože bych se posral. Náhoda, nekoukám. Klikl jsem vedl. No, na jaký jsem klikl? Lol, já jsem... Zodiak, nebo jak se jmenuji. Zodiak. To je film, ne? Oh, that Ivy, running off like that, oh, I wonder... Tak jo, teďka bude úplně psychočást, kde ten pes vůbec... Dejka jak zhulenej. Jo, dejka jak postižený. Jak zhulenej ten. Nevím. Slyšíte to? Co bylo? Ano! Vypadá to jako Penumbra, ale je to hra na Wii, takže vlastně přes emulátor a mám lagy. 20 ano, hrajem to přes emulátor, který ovšem je trochu jakoby pro mě nedostačující. Pro mě jo. Tak, a viděli jste... Odpadla klip. Nějaké že... bosé nohy? Ano. Že... Teď bude hrát, jo? Jakože XD. Co? Že už hraju. Tak na mě hraju, klidně počkej. Že tak takhle jo. Se hýbe myší, jo? Cože? Tak, ačkem. Vidíte? A už to je takové psychoprostředí. Jako se otočím. To právě ačkem. Nejde. Tam něco bylo vzadu. Tak jo. Počkej, tak jdeme testovat to. Já se tam vidím. What? Tak jo, už se uklidňujem. Klid. Co dělá S-kem? Jo, N-kem. Teda N-kem. Tak, a jsme ve hře, kdy víte... Hej, ale chcete baterka. Hej. Tam něco je zatím stole. Tak, vidíte, mám takhle nahoru se dolů couvá. Do stran. Couvá se... Jo, tak takhle se otočím, aspoň že tohle vím. Tak, X-kem nebo pravým tlačítkem myší. No právě, že tyka vůbec ani nevím, jak se couvá. Zkus držet kolečko. No. Takovej ten. Hej, to se úplně ovládá dementně. Já vím jak. Jak? Stačí na dát tu baterku. Víš co? Jak se couvá? Právě teďka vůbec nevím. Jsi to věděl. Hej, tamhle je něco. A to je vlastně přes tu poličku. Víte, jak jsou tam třpití? To musíme právě sebrat. Ale já... What the fuck? Ale už se pomalinko otáčím. Já už tady vidím psa. A budu vidět dveře. Jo. Ne, what the fuck? Já už jsem bohužel tuto část viděl, takže se bohužel neleknu, ale vy možná ano, já udělám zvuk.
Bav. To jste se lekli, až vám změkli. Lol. Tak pomalinku se otáčím. Tam na zem leží. To je jak, kdybych aspoň viděl, jak se couve. Vždyť já jsem to věděl, ale jak? Má se ta klika sebrat. Je mě chcípne baterka. No právě, že mě taky. Držím kolečko a otočil jsem se. Hej, jo, otočil jsem se tam, kam jsem potřeboval. Počkej, tam bylo ještě nastavení něčím. Já jdu k tomu trpitícímu se, co jsi. To... Už vím, jak se couvá. Baterku, našel jsem baterku. Šipkou dozadu se couvá. Vážně. Jak jsi se tam dostal? Baterii. Jak jsi se tam dostal? Otočil jsem se podle mého stylu, že furt pomalinku mačkám X-ko. A mířím do strany, kam se chci otočit. No, točí tak tím se chodí, já chodím pravou myší. Kde? Hej, tak pravou myší taky. Tak, teďka se otočíme takhle. Tam nechci na druhou stranu, na druhou stranu. Jak jsi se tam dostal? Hej, tam je další třpitící věc. Tak to se během. Co pak to je? Ten čokl, kdo tady je? Co pak to je? Mě chcípne baterka! Tam je baterka, baterie, jako to. Do baterky. Mám klíč! Já jsem bral klíč, tak couvnem! Já si jdu pro baterku, uprav. Já jdu zkusit ten klíč tam, jak byl ten čokl. Bateria! Hej lol, XD! Jste za buk. Nemůžu sebrat. Jo, pomalinku jsem se otočil, počkat. Co pak je tady to? O, to jsou nějaké skřínky. Hej, já ji nemůžu sebrat, ne. Musíš na ní namířit tou baterkou. Joba jo. A pak kliknout myší. Opravdu retardovaný ovládání, ale... Ty! No. What the fuck? What the fuck? Ty vole, tady něco skákalo po stolech. Tady jsou krvavý stopy na stole. Co, čeho se zlekl? Zkus. Co? Mně došla baterka. No. Hej, seber klíč. Ty viděl jsi, co se stane? Ne. Co se stane? Zkus to. A co? Super. Teďka jdu ke dveřím to otevřít tím klíčem. Já potřebuji zjistit, jak se s tím uvledá. Ty krávo! Tak teď jsem se zechcel. Ty sebral ten klíč? Já nesebral, já jsem se nedostal ani k tej baterce. Jako otevírám dveře znovu. Tentokrát nic. A pes tu najednou není. A to tu ještě před chvilkou běhl. Takže jdeme dál! Zkus, aby ti došla baterka! Proč? Ne, já jsem budu sbírat ty... Já jsem brzy chcel, já jsem strčil ruku před křít. Jako otevírám další dveře. Ty vole! Kurva! Se fuj! Ty vole! Skákám na tej zemi. Game over. Jo no, došla ani baterka? Ne. A jo, no. Ty vole, já jsem se lekl. Tam mám chodit dost, tam mám mířit do stran furt, ale jak? Jo, to byla ta ženská. Psycho jak svině. Opět total. Your biggest freak cat ever. Ježišmarja. Your fear level. Nejsi nějaký otevřený dveře? Level strachu, nebo nějak tak mám největší. No se nedivím, já taky. Tak musím dát hold retry, doufám, že to nebude od toho psa jak dejchá. OMG, tak to je postižený, bude od toho čokoláda jak to dejchá. No to bylo trapný. Hej, to dítě zněla kočka. A to je total, hej. Tak jdu si pro baterku. Ty vole, u těch dveří, ty vole, fuj, já jsem se lekl. Zkus, aby ti došla baterka. Ne. Ne. A to umřeš, nebo co? No, game over bude. Lol. Ale psycho! Já tu baterku, čím se to bere myší, ne? Mhm, klikneš na ní. Já už jsem jí sebral. Jo, mám dvě baterky.
Ty vole, tak nic, tak jdem znova. Takže teď ten klíč, jo? Jo, teď ten klíč a pak se lekneš. Tak! Teď mám lagy. Jak svině lagy. Mám, počkej. Jde ten klíč, já jdu dál. Lupí baterky, jako by vlastně. No, tak tam běž. No, to bude lekačka, ne? Jsi jo, hej. Tam bude lekačka. Hej. Ne, nebude. Tam ta lekačka. Jo, pravda, jak se beru ten klíč a otočím se, tak tam je lekačka. Není. Je? Není. To viděl na videu. No tak ty jsi koukal na video. Taky. Já ale jenom na začátku. Já se stejně leknu, protože... Já nevím, jak se otočí, takže problém. Hej, ne, prostě. Jako jsme u těch dveří? Otočím se! Jako teďka už to lekací nebude, protože tady bude to miminko. Miminko udělalo bav. Tak jo. Jo, ono to začne hýbat s těma stolama, ne vlastně? No kdyby jenom hejbat tu. Běž do vrt! Tak namíříme na baterku. Já seberem. Já prostě mě chcípne baterka, to se nedá. Já mám baterii? Mám baterii. Já tam nejdu. To je psycho kráva. Tak jo, jdu pro klíček. Když se to aspoň dalo líp ovládat, tak tu hraju. A tak ono se to docela dá ovládat, jako já už to jako chápu. Jdu sere. Tak jo. Vzal jsem klíček. Dojde baterka. Tak jo, a teďka vůbec... Budu v cajku. Ale nevybavnu, zmrt. Já se kouknu na ty stoly. Já se kouknu na ty stoly lidi a uvidíte sami, co tam bude. Protože předtím jsem to neviděl, protože jsem se koukal... Ty, já se bojím, já se leknu. Já se leknu. Na buff, když jsem sebral ten klíč. Oh, ty vole, halus. Ne. Je. Až sebereš ten klíč a půjdeš zpátky. Já tam nejdu zpátky. Já tam nejdu. Zabé. Já jsem byl u toho, jak ty stoly se klepaly, jo? No. Ty ten cipu je debilní. Jak mám ty dveře odevřít? A přijdeš k ním a normálně na ně klikneš. Musíš mít ten klíč. Dobrý už. Taky odevídám. Tam je ta ženská, že jo? A právě pak nevím, co máš mačkat.